Jako ty jsi medic, vole, a nevím. Já jsem my friend engineer, tak já jsem prasukář. Tak stoj ty hovado, já ti potřebuji vyhýlovat. Take this bullshit from me. Děkuji. It's not problem from me. Ale jsou tam, než tam nerašu, jak piča, my friend, tak friend, tam. Nebo já jdu tady sračkou bokem a... Běž sračkou, no. Ty lidi. Pozí, granáte. Das ist tank. Markuju ho průběžně. Das ist vehicle. Das ist enemy. Ale vehicle. Ty vole, das ist kopčác. Jo, das ist not good. Nicht so good. Žen není robotek. My friend, je tam vehicle. Ten přepravní, destroyed, víte. Dead? Posral jsi to, no. Já jdu tady do... MG36, you know, jako... Ok, my friend, I am engaging with this little piece of shit. They stole 3 nuclear devices. From Russia. Oh. Jo, všimli jste si, že tady prostě nesmíte letět s trvama? Tady těma to vás tu jinak zabijem. Normálně si sekáš, normálně o ty lístky, prostě ty lístky tě prý zabijím. Jdeme zabrat Ečko, co vy na to lidi? Já jsem tady trošku jako pinned down. Já jsem zabil borce z vrtulníku. I'm awesome. Tak, zabírám Ečko. Jo, my friend, ty jsi u mě, že? Já jsem u tebe. Tak mě braň, prosím tě. Ale ten budu už tak opravdu, kdyby měli problémy, než tě opravdu. Ale neplýtvej dopředu ten repair tool, you know. Ano, to je nádhera, tak mě krásně obklíčíme, pánové. My friend, Dick. Fakt. No, dívej se, co je proti nám ve vzduchu, shoot. Já se tě nakloním a ty po něm střílej, do it for me, víte. A čím? Však máš RPG, vole, ne? Vehicle disabled, we won. My friend, opravuješ? Kde jsi? Zabil to mě. My friend, a proč neopravoval jsi? Protože mě zabil. Fuck me. Nevystupuj z vehiklu, ty kreténe! My friend, když někdy se jebnul ve vzduchu. My friend, já už se opravuju, you know. You're... Dead. Retard, you know. Já jsem super retard, tak já tam bráním, ty vyskočíš. My friend, oni mají právě náš AH6, you know. Ale my friend, řekni, proč jsi jenom vyskočil dopředu z toho vehiklu předtím, když jsi měl opravovat a neopravil z mě. Mě zabili, on je zestřelil z toho, rozumíš? Aha, tož to jsem nevěděl, no tak my mistake, sorry. Děkuji. Jsem nevěděl, že jsi vyskočil právě, tak promiň, no tak mají fě nedorozumění, ale dívej, zabrali jsme Ečko. Volpe, metka. Jo, děkuju, vezmu si, díky moc. Pojď ještě to Ečko. Nebo jdu. Hej, dobře jsme to zabrali, čověče, vidíš, stačí je pušnout zpátky na Ečko a we are winning this. Trigu, jo, právě jsem ti chtěl říct, aby se nám zničil zeď. Děkuji. Ano, mají fě, trochu se znete refil, no, děkuji. Děkuji, to, tomu to říkám prostě only in Battlefield. Target. Ver. No, už je mrtvý, zabil jsem ho, dobrý. V té pičovině bednařské, tady to zničte. Je tam vehicle. OK, my friend, you are clear to engage the fucking vehicle. Když mi ho markneš, tož... OK. To je medkit. Ne, to je strike, kurva. Má tam medkit, já nemám, ale jsem mu udělal blízko. Kurva, sorry, my friend. To mě udrž na živu, prosím, co dělejte pro mě. Neumři. No, hezký, všichni 302. Bohužel, no dva jsme tady, no co blbneš. Ne, vidím tam 3 konky. Jo, jsme dva. Je tam sniper, spojněte se na mě, já ven nemůžu, jo. Dobře. Je tam sniper naproti na kopci. OK. Ale nedaří se měl marknout. Já jsem to posral, jestli může, jo, je tam ten, jo, put. Anyone defibrillator? Nikdo? Já jsem NG, já můžu defibrillator. OK. Little bird, beru liter, neberu. You don't have little bro, to je pravda. No, to teda ne. Targ, vole, my friend, otoč se dozad, za tebou. Za tebou, já vím, střílím po něm, a zabil mě. Fuck this, je tam sniper. Protivník. Dostal jsem pár hitmarků, no, ale myslím, dostal jsem... A, to je 90. OK, hlavně musíme se spavnout ještě rychle na Ečku. Je na kopci, jestli ji vidíte. Jdu spavnout, jestli někdo může ke mně, spavněte se na mě, děkuji. Do it for me. Lidi, fuck it, je map. Já se spolu namlouchuji, ten ty XP potřebuje víc. Nebo ty už jsi taky max level? Já ne, jaký max level? Jo, já už jsem max level, dobré, nebo... Jestli už mě dostáš žanou, ty jsi už se školená. Všecko mám od tebe už. Pojďme na kom se spavneš, zkus od Overy World, mě ten XP nezachrání už. Ale prosím ne, ale tak jestli nemá ještě všechno podemit ani, že ho zálepit. Už mám, nebo všecko už unlock. Já jsem tu, já jsem tady, aj vehikli, já mám unlocknuté skoro všecko kromě tanku, já jsem tady totiž dělal, já jsem se tak, víš jak, já jsem měl takové tady zábavy, že jsem prostě vzal vrtulníky, letal jsem ve vrašu a odpaloval jsem M-komi ve vrtulníku, víš. Super. A
bla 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 bla. Jak mě zabili, jsou tam dva borci v tom. My friend, we have Dustang. Dustang je tady inbound, get ready. Jednou jsem dostal granátem, spojněte se na mě. You don't listen to me. Spojněte se na mě rychle. Snažím se, zabil jsem tady piča tolik ty... Wow, co je? Ty pičo, tady... Bacha nalevo, bacha nalevo. Tady byli tam naposledy. Mně se teďka epicky zatáhlo, ty vole, tady. Hrůza. Thank you for being such a dear friend. Je tam někde sniper vepředu, bacha. Dobře. Vlevo. Vlevo, bacho ven. Dostávám domáš, nezpak. Jo, hitnul mě. Nevím, kde ten pičuš, já ho nevidím zas. Slunko, jo, no. Je marknutej, je marknutej. Je marknutej. Dead. Odkud? Odkud? Jo, já vidím tvoj tělo, jo. Mám ho. Ale proč tady tak hnusně zataží? Tak píči. Tady je sluníčko, tady je teplíčko, Wolfe. Nádhera, to jsou good to know, jako já tady. Jede sem vehikl, jestli se strajku můžeš šít ke mně. Jede na ječko vehikl, to tak vypadá. A bacha, je tam sniper. Nebo já si u něho jdu knife, no. Na západ. Já tam jdu, je tam vehikl, no. Dead. To je 90, to je. Ale tak co, máme zabrané všechny body, furt nerejčuj tady. Co já nerejčuj, já se bavím. Já taky. Zase někdo ukradl to ptáčko, no to je hajit. Kill. Tana má tank. Bacha, jede sem. Get the fuck out of location. Já mu skočím. Ať neví o mě. Ať neví o mě, strojku. Look at me, dívej se kde... To... Prdele. Máš ty metku. U mě, já se nemůžu jít, no, jo, dobrý. Jsem teďka rychle za inženýr v té malé budově teďka, strajku, can you see him? Já tady mám my friend obrovský přerostlý tank. Dobře, tak víš co já udělám, tady, takový heroický little bird. Co Forma, ten tam? Jako, ještě žije? Vozidlo vyrazeno a jsou down. Nebo já na ně nabíhám si piča. No a teďka ten blbeč. Jsi foreign, you're dead because of your idiot, you ne, know. Protože my friend ten tank už nikdo není, no, to už tam utekla. Pičo, tady začalo chcát máš ale úplně jako vás, už to jde od vás. Byla tam vás bouška Mafia, nebo to bylo zostalo jenom při dešti? Jenom při dešti. Dobre, už tady začalo, teďka tady začalo chcát hodně. Dead. Yep. Does not matter, we will still win the fight. Doufám. Hele, mám Skara, mám na tom heavy barrel. Pičo, to je vítr. A mám na tom ACOG a docela mě to funguje popravdě. Minutku lidi, musím zahřovat, teda zavřu. Můžeš vás... Zahřuješ, no, zahřuješ. Ty pičo, to byl vítr. No do prdele. Tam jsou ty zastraný snipeři, koukni se na minimapu. Jop. Jsou já všichni omarkovaný. Já jsem stál na místě, teď jsem zavíral to okno, pičo, teďka tady úplně ty vole okno, úplně nemají teď čak, kdyby mě tady napravo, zátal. Napravo, na východě je heli, teda heavy. Heavy, no, heli, oh. Heavy, bugina. Nějaký jo, tam. Okej. Okay. Vlevo za náma je to, střelovač, jo. A sluníčko mě svítí krásně do ksichtu a hovno vidím. Das German Infanterie. No, jsem chtěl dát suppression a nevyšlo mě to, no. Tak hnusná ostřelovačka. Bič, zabiju dva kokoty a další dorazí pistolku. My mistake, au. Jdu na Ečko, jo. Nečkej. Dobře, spavneme se tam všetci? Mohli jsme. Tak jo. Já rozhodně. Ale musíme sundat toho snipera, ty nám dělá problémy. Tak já problém je, že tam je to... Zasraný slunce. Taky jsem dead, no. Teďka ne, se posíral. Ti pálek. No, ale to je jako. Ach jo. Ečko ztrácíme lidi. No. No, udělej díru do zdi strajku. Jo, tam můžeme přejít, dobrý. Strajk tu není, nebo co? Jo. Je tam. Jo, tady se soustředil, jsem zapomněl. Tam, je tady. Inbound. Hit. To taky myslím hitnout člověče. Nabím. Potřebuji medkit to mě. Hit. Myslím, já nikde seš. Vozidlo vyhrazeno. Pojď ke mně, u strojka je medkit tady. Musíš naběhnout ke mně. Nepotřebujem, teďka ten vehikl musíme disablenout. Potřebuji teda... medkit, nepotřebujem. Super. Je v tom ten koksakr. Já vím, on se opravuje. No tak já ho odpálím. Tak. Neopravuje, hajz, neopravuje. Je tam ten tank. Není. Spadl jsem heli. Ještě pojízd na zimě.
Tank je fakt, aby kdyby někdo potřeboval info. Oni nepochválili, jako co to má dneska znamenat tady, jako plak, plak, plak. Co dělají ty idioti s těma vrtulníkama? Padají na nich. Vidím. Jako všimli jste si, zase jsem rozbil tank třeba. Hur. Já tě chválím, jako tady jste taky mám moc práce. OK, já se jenom, jako jestli tady moc funguje, jestli jako někdo poslouchá. To slunce mě sere, fakt mě sere. Nechoď tam, Majfer, nechoď tam, než jdeš na smrt. Nejdu na smrt, já vás zachráním právě. Cčko, Cčko, Maj. Kurva, oni nás probíjí teďka taky zpátky, vy máte fight them back. Ačko, Cčko, ztrácíme body. Ačko, Cčko, no pojďte, vrátíme se. Kde je strike? My friend, come on, fall back. Já jsem si žil pro kill free. OK. Počkej, Tome, jsi tam moc daleko sám. Ale já poběžím k tomu pointu, Wolfe. Běžím Cčko, Ačko, už mají Ačko, no. Ztrácíme to zpátky, teda zabíráme ten bod zpátky. Je to dobrý, máme tam tank friendly inbound. Čuně. Fuck me. Krajta, krajta. Co tam je na tom Cčku, nebo co, to teďka tam zabíráme. Cčko je naše, ale mají Bčko, takže berou to z druhé strany. Jo, tak jdem. No a teďka, jak se ta zvodlaka i z Ečka, zabíru nám ještě Ečko. No, už je Bčko a jdu sem Bčko. Jdu zprava. Dobře, jdu s tebou. Tak oni mají jako jeep a my máme tam tank, tak no, tak vidíš, to já jsem říkal, tip už není jako. George Bush set. Co pak? Co říkal, co? Jaký je vidíka s tím vládem? Jsou voličce napravo, jo, dobrý. Jsou tam, střílím, potřebujeme medikit hlavně. Dík. Však máš? Jo, tak. Jejich, jsou tam asi tři. Díky. Možná máme velký problém, hoď tam granát, udějí cokoliv. Dobře. Tady medkit, let's go. Rozbili medky, co ty? Suppression hlavně, suppression. Já mám suppression na tom nahozený, ten spadový. Já vím tak, já ale suppressuji taky. Já vidím, jak tam je čisto, no. Ty pičo, tam jsou čtyři, no tak už tam nejsou, Tome. Úplně jsem to vyčetl, granát. Granát. Ježiš, to je vole, toto je... Já furt říkám, proč nejsou týmejti granáty modrý? Já jako... fakt nevím, jestli teda potom jako vždycky říkal, to bude asi friendly pitch a mrdně to do ksichtu, 7 healthů říkám, jako dobře. Ale dobře jsme teďka obránili, viděl jsi ten 3 man spray, to byla sranda, co? Jdeme, až jdeme, jdeme. Jestli se nemýlím. Jo, a teďka nás zaberou z Ečka, ne? Teďka nám berou z jdou z Ečko, no, ale nemůžu hledat z téhle strany aspoň. Ečko, zas. Však, co říkáme? Je, jsi povýšený. Pás, kolonel level 3. Běží. Ty vole, no fakt, to ještě poslal. Vehikl, je tady vehikl. Kde? Jako enemy nebo jenom, že tady kde je bráně? Náš prázdný vehikl. Tak pojedeme, ne? Přeci nepojeme na Ečko pěšky. No, když, kde jste? Get ready. Já vás naberu. My friend, get ready for extraction, kurva fix. Stand still, děkuji, asi nastoupila rád. Strajku poběž. Let's go, let's go, let's go. Jeden prop strike a pojďme. Pojď my friend, nastupuj. Nastupuj. Let's go, jdeme. Hej, zajímavý, si bacha na tanky. Tečko, vrtulník, všecko, to prdele. Teď jsem se popálil, nevím, jak je to možné. Vrtulot a inbound, jo, tady nahoře. Little Bird, oni nám ukradli... Použijí s půlkou, ale zase střílej, pojďme. Hodím na snáječko, jo. Tady k těm věžím, k těm sračkám tady. Jo. Vystupuju. Já střílím potom sračkuju. Vyskakuji s padákem, je to dobré. Strajko, můžeš sem a udělat mě díru ve zdi? Udělej tady průchod, ať nemusíme nahoru. Tam jsme moc viděni. A je tam vehikl. Udělej tady díru ve zdi, jestli můžeš. Jsou disablnutý, my friend. Vehikl je můj down. Díky. Za tebou otoci, Wolfe vylez ven, jsou tady tři borci s pěchotou. No. Dead, hlavně. Jdu pro tebe. Pojď. Jde o něj. Kde je my friend? Já jsem jednoho dostal. A druhý tady leží taky, tak já nevím. Jestli byli tři, tak ještě jednoho, že... To mě jednoho, to znamená jeden zbývá. Nevím, pojďme, pojďme, pojďme. Kam jdeme? Na pojď. Vrtulníky ve vzduchu, do prdele. Opravte ten vehikl, pojedeme. Zas Ačko. Mají Ačko, no. Prdele. Takhle mi pěšky. No, vehikl mě hoří, takže vehikl transportní nemáme, super. Jdeme pěšky, no. Ty pičo, Ačko, Bčko, zas, ježišmarja, to je zabitý cyklus tady úplně. Kde oni mají spawn na Ečku?
Cože? Oni mají spawn na hryčku, ne? No. Už to musíme buď bránit, nebo tady jakože jim nechat, no, takže. That's the point. Nemůžeš jim tady nechat, no. Tak forwards, my friend. Běžím zase zprava. Dobře, s tebou, Tome. Strajku, ty si kde? Jo, ty jdeš vehiklem, good for you. Pick me up, děkuji, let's go. Vystupuji za Tomem, jo. Wait for it, dobré, good, jedem. Proč jste mě nenabrali? Však jdem pěšky, ne? Strajk tam jede ve vehiklu, a nic neřekl. My jsme říkali, že půjdem pravém, ne? Však jsem tady právě vystoupil a šel. Jo, tak ale protože jsme neměli vehikl. Jo, ta, dobrý, no, logika, už jsem dobrý. Je tam pěchota. Je, no, je. Hm. Já jsem měl čekat, moje chyba. Jsou v té pravé uličce a má strašně málo lidí. Jo. Už tam nejsou, dobrý. Díky. Jdeme? Já si beru MLGčku po něm. Target. Já jsem na Bčku. Já jsem na Bčku, zabírám. Taky. Něco mějte. Vrtulník. No, RPGčko. On je mi fantastický. My friend fucking má fuck dead vrtulník. Wolfe, jestli seš medic, skoč prosím tě do mě pro pravý uličky. Wolfe. Wolfe, jestli seš medic, skoč pro mě do pravý uličky, prosím tě, jestli jo, seš poblíž. Jo, ne, už jdu. Jenom jestli seš poblíž. To nestíháš. Kurva, sorry. Nahodí. My mistake. Vlevo ještě někde tam v tom volném prostranství vidím. Já mám pocit, že jeden je napravo. No právě. A po mě furt střílí tady ta pičovina létací, zasraná, zas. F2000. Ale náš vrtulník na tady vraždí našu celou pěchotu, do prdele, už se vším opravdu. Nic, asi beru to normálně tady z Tingera, jdu ho vyfakovat do prdele. Tak pojď sem ty žide skurvenej. Snaží se zase o ječko. Jsme dva, teďka to musíme zničit, vole. Je to tam. Jo, nice. To byl aspoň teamwork. Shit, target levo. Piča. Tak mi zabili. A strajka taky, mě taky. Já ještě žiju. Ale nedefibnu vás teda. Cepno. No tak už taky ne. Prděle, já jsem na 8 hltu. Na Bčku. Nebo na Cčku. V tunelu. Severní... Ne, jo, tunel, sorry. To drbu, já budu tam, kde se spavnete, ví, jak jsem spav. Tak jdem. Aspoň Battlefield správný. Aspoň máme to Ačko pomalu, snad. Pravo, pozor. Cíle inbound. Je tam. Get ready for him. Piča, my friend, co to bylo? Good. Takovou dávku krátkou už je dostal. Je tam, napravo, mám ho. Piča, tam další. Ty vole. Mám ho. Oni byli dva. Vydrž to, Mech. Jdu pro vás. Jo. Díky. Thank you. Proč ti nemůžu defibnout? Dobrý. Jdem? Pojďme lidi, pojďme. Já mám pocit, že jsou nalevo v tom tunelu. Dobře, jdeme tam. Tank, vlevo tank. Někde v dálce na Ečku je tank ukázaný, takže. Ne, nejsem v tunelu, dobrý. Dobře. Slyším. Ale budou nalevo, když vylezeš, tak budou nalevo. Okej. Okay. Je tam fakt nahoře, v horách. No, je nalevo nahoře, no. Já tam jdu. Máte ho? Nice. Jednoho, Rikona. Myslím, že je mrtvý. Já jsem měl toho supporta, nebo co? Ty jsi měl toho inženýra, dostal si to dobrý. Máme to. It's done. Piča, au. Bečka naše. Nasednu jsem k teammateovi a jedu, jo? Okej. Okay. No. Vše celý naše, to dobrý. No tak ve vehiklu nejsou, to prdele, nevadí. Týmejte, jedeme, co děláš? Pičovi, neumí řídit auto, kolikátka to z tebou dělat. Aha, je plno. Tak jdem, když. Že já jsem za tebou. Co je, my friend, proč padáš na zem, tělo, mi zakopl jsi, co? Delfin dive, jo. Levo, bach. Maj Ečko. Kurva, zas. Je tady ta bugina. Fakida, je prázdná, jdeme. Zabere mu, pojď mu zabrat. Nastup, jdeme, dobrý. Fire mission, kde si chcou si let's go. Sniper na Ečku, bacha. Au. No. Hořím, my friend, hořím.
I need repair right now. Máš se opravuješ nebo ne? Opravu. Dík. Jako I need repair tady. Dead? Mají mě. Spojň se na mě, já už jsem na ječku, už tady zabírám. Tak tam už se pro mě Wolf opravuje. My friend zprava něco zabije, help me. Já nevím, my friend, odkud to střelí po mně, ale něco prostě střílí. Serem na to, pojď. Ty, zás další, já vůbec nevím, odkud to jde. Z vrchu, z hor někde, nevím odkud, ale střílí po mně něco z hor. Že pozor na, dívejte se na ty hory, kde jsou. Jo, víš, tu jel, on byl na těch, jak se tomu nedává. Ty prostě ty pásy, co máš Half-Life, ty nabírací. Já se snažím Mafia pomoct, uvidím, co budu moct dělat. Tady máš medkit. Jdeme. Už to jde Mafia tak pomalu však jsou opravení. Plně. I'm down. I don't know what the fuck happened. I'm dead. Jak to však nejsi? Nemám tady defibrilátor. My máme supporta. Dobrý, já potřebuji. Já jsem ammo a jsem dead. To je zbytečné. Je tam tank. Prasec, you have to survive, no... Žiju, žiju, pojď, ale ten tank mě tam sere. Vidíš ho nahoře? Pravo, tank, T-90. Inbound, tady má, pojď se mnou, jestli můžeš. Máme zabrané body, je to v pořádku. Vidíš ho tam nahoře, pojď po schodech a tam je čurák, jak nejsi komrdaný, tak ho jdem zničit. Jednoho mám. Kde ho vidíš? Je tam další, je tam další, já nevím, kde si... Dva snipery, fuck me. Mám dva týpky, já nevím, kde jste. Hop. Máš tam borce. Vidím, vidím. Máš ho? Jo, všechny tři. Celá halu, to jsem nečekal, že to přežil. Já si myslím, že jsem mrtvý a dal se. To je rival. Já jdu k Ečku. Sniper na tom ochozu, vidíte ho? Já jsem teďka sundal dva, kolik může jedna armáda mít sniperu. To tohle si víš. To by se zdivil. Ej, pomoc, strajku, ke mně ústup, rychlo, tady jich moc na mě, tři. Jednoho mám zás, už mám 4 kily, ty vole. Lidi, jede transporter. Transporter, no vidím ho taky do prdele, a mě střílí. Jsou super zde jak pít. Nice, strajku. To bylo moc hezký, protože to bylo S-man. Ach jo. Vole, teďka se bude jede spavn. Další, jede další. Ty pičo, spavn ochrana, běžte do prdele, bude se na ně spavne, zabiju borca, vola, další se tam spavne a už mě rozstřílal. Tady dakem, kurva, posraný. Jedou napravo. OK. Tank a nějaké vehikly. Tak já si asi vezmu teďka Angieho na chvilku. Máš strojkovou krásný krytí. Vylez trochu ven, já se nemůžu pryč, to... Vole, pryč, já to nebudu tam pryč. Prvá. No tak... Jestli můžete defib někdo. Dobře. Díky. Jo, ale má... Píča, bacha, bacha. Tom je na zem. Proč je to nehýle, to je ten můj metky, kurva? Protože jsem ještě je last standu. Jo, aha, okej. Okay. Oba si mi jsem dal z last standu. Good. Jo, my friend, žiješ? Zas sniper posraný, do prdele už s nima. Ježiš, a odkud zas ostřelovač vymrdaný nějaký? No každopádně se sniperuje, jako body máme všechny, takže... Dokud ne, prostě nezabírají body, tak jsme pořád. Knife, Tom je vedle sebe, máš borca. Já nevím kde. Napravo. Je tam. Máš ho. A zase nějaká piča se prostě spavne přímo na něm, vole. Dobré, máme. My friend, uteč, granát. Dead, what the fuck? Granát, by se spavnul, stočí a na tebe spadl granát. Piča, u tebe borec. My friend, co? Dead, kdo mě tak retardovaně nefibuje? My friend, zabil jsem vedle té borce, co vedle tebe stál. Co jsem ještě měl, víš, že se oblast kolem dokola, ty voga, nemám oči laserové. Zabil jsem borce, co vedle tebe stál, říkám, dobré, už mě nikdo není a bohužel, tady jsou obklíčení všichni, no tak sorry. Prdele! My friend, vydrž naživu. No tak. Běží tam dva asi, tři, jsou tam tři. Já jdu pro ně na Ečko, jestli to... Možná vás defibnul, no to asi nestíhám. Asi ne. Přežij, neriskuj to. No tak ne, no. Tak jsou zase, Bčko, Cčko ztrácím, jo. B. A Ečko taky. Hm, což to je v prdeli. Nesmí hlavně... Cčko pořádat. Máme zpátky asi. OK, tak kam teď? Cčko je naše. Cčko je taky naše, dobré. Cčko. Zabírej na Bčko, držet Ečko. No ale teďka nás můžu zase rozmrdat z toho, víš jak, zevnitř, že nám rozmrdají Bčko tam a... No uvidíme. Běžíme, Ečko rozhodně. To ještě není tak jisté, my friend. Už to vlaje tady, už to tady vlaje.
target. Smrdí za sr... Kurva, fuck off, fašisto, děkuji. Zasraný. To je hrozné, ale jo, to Ečko nemáme, my friend, vůbec ho nemáme. Zasraná spavr ochrana. No, přesně. Žij, my friend, žij, udrž se naživu, píte. Těch tam je! Yep. Tady máš medikit. O můj bože! Teď se nemodli, my friend, teďka ti to nepomůže, vlastně teďka se modli. Kurva, kdokoliv je tady vedle, ti děkuji. Take this, tady take this grenade from you, sons of bitches. Jo, bude, Ečko nám to ztratili právě, epické, no. Vidíš, my friend, to mám úplně pod kontrolou podle tebe, tady to Ečko, no. Je tam, je tam vehicle, a napravo, na východ je tank. Na východ je tank, na kopci. To je v hajzlu. Strajku napravo, tank, na kopci. Strajk střílí, co může, neboj. Obchází tě strajku, levo. Děkuji. Máš ten tank? Ne, on má. Je trochu moc daleko ode mě, teďka střílí po nějakém transportéru, co tady střílí po mně. Nice. Jdeme. Kde je ten tank, Tome? Nevidím. Napravo, na východ byl. Nevím, jestli je ještě. Ok, jdem se podívat. Je tam, vidím ho na mapě, je tam. Jo, já ne. Jo, střílí po mně. Parašutista. Jo, někdo dostal. Já furt nevidím ten tank. Mám RPG na to stane. Jo, vidím. Wow, no tak to už po mě fakt střílí. Wow. ZD11, no. Get ready. Jdeš po něm? Já přepínám. Mám. Prvá. Co tě dostalo? ZD11. Jo, dobrý, já jenom jestli tam... Jo. Mě to, mě vrtulo to, takže já nevím. Parašutista, fucking up. Vidíte ho někdo, zranil jsem, ale furt žije. Ečko, zabírají Ečko. My friend, ten parašutista, je zraněný, má 10 healthů, zapte ho někdo, doražte ho. No, mám ho. Na mý pozici, moc nevím. Jo, to jsem ho markoval, to není markované, píče, je to markování už seriá, někomu marko, nikomu to neukazuje nic. Thank you for being... Máte nikdo ammo? Za náma. Markování dopravili, že bych chtěl říct pozici, kde je většinou, protože... Okej, okay, sorry, dobře. Já jsem stopal... Protože se musíme naučit ty světové strany, já to říkám furt. Máš je dole vlevo napsaný u radaru. Tank, fakt. Střílím po ně. A jo, tam jsou strany, ne, nejsou. To je H-O... B, co je to B? No, ruština. I like it. Tak. A targety inbound, už jdu po něm, jdu mu vyknajfovat. No tak nejdu, seru na to, nebudu mu nic knajfovat. Je tam ten tank na tom kopci teďka. Jo. Já po něm střílím, děkuji. Já se tady healuju a snažím se k němu probít a dostat ho. Prase, co je v tu leaf, you know. Leaf, já nebudu leavingovat nikoho. Leaf. Jo, leaf, dobře. Ok, my friend, up, hey, up there, pojď se mnou a udělám... Ne? Což... Přežij, Wolfe, přežij, prosím tě. Dobře. Prtěle. Je tam target, Tomi, bacha. Nechod je tam. Jsi mi přímo na vás, vole, to nevím, jestli je dobrý nápad. Jo, je to dobrý nápad, my friend, musíme to já udělat. Já jsem si dal NGO, ale uvědomil jsem si, že mám Stinger. Pojďte všichni, aha, tož to je na hovno docela. Tank už ustupuje, střílejte po něm. No, tak jsem mu nehitnul. Já mám hit. Fuck him up. A kulometřík, pálí po mně. Vrtulník padá. Ještě z ní, ale byl parašutista, já nevím, jestli že... Já už dorazil jsem osmavem tady, takže mrtvý. Je tam ten tank. Vidím. Naštěstí někdo... Maj Ečko, pojďte, půjdeme. Pět tiketů, pohoda prosím tě, pět tiketů. Jenom zlikvidujte ten tank, udělejte mě radost, že zničíme tank a bude to... Já jdu Ečko spíš. My friend, dva tikety. You know. True. Nice. This is our. Tomu říkám teamwork. Because Rush sucks. Ne, tak to zposral, chlapči. Ekstální hra, ta Rush dáma one pick znova a beze mne. Cože? And you can do your work. Dead? What? Medaile za co? Za spíčám si medaile štěstí, mechanika, že... děkuji. Ty to už já taky mám za něco. No jenom já si bez medaile. Medaile se ti dávají furt. Takže máš další 100 hodin. Druhý nejlepší hráč. Medaile. Dobrý no. Terry Bonu aspoň. Da. Mám teďka service star za něco, teď nevím za co zas. Za gang pro bubbly, you ano, know? Ano, okay. Co teďka teda? Co si mu pokračovat, up, bitch! Dobře, já se bitch! Máš kill death ratio 2.19, to je slušný. I don't give a fuck about your kill death ratio. Jo, I give a fuck about heads and metal. A nejdelší heads od 27 metrů.